Počkej. Já si předvěj. Takhle. Tak. Teď si takovou spadnu. Pojď si stoupnout. Ještě. Tak pojď, nechoj, Pepi, jdi od něho tykon. Jdi od něho! Pojď mi to dát, Páji. Páji. Dej. Letí ptáček. Dej. Neletí. Pepi, noho. Dej. Pepo, můžeš od něho odejít, já ho nefotím. Já si to chci vyfotit. Páji, dej. To točí, Pepo. Můžeš odejít na chvíli, ať tě nechá. Pojď si lehnout. Pojď sem, dej. Já si tě vyfotím na můj telefon. Dej. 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 Šikulka. Ne, chci být odmazaný znovu. Tak pojď, mámě. Čekej, směj se. Pořádně úsměv. No, šikulka.